Vítáme vás v hotelu Solenice, v hotelu, který je zasazen do nádherné přírody v okolí Orlické přehrady, jedné z největších a také nejkrásnějších přehrad v naší zemi. První místo, kterým určitě v našem hotelu projdete, je recepce. Budete-li chtít, připravíme vám tady kávu nebo chlazené nápoje, no a je jasné, že tu na vás čekají klíče od vašeho pokoje. Všech našich 39 pokojů nabízí dvě lůžka s možností přistýlky. Samozřejmostí je vlastní hygienické příslušenství, televize a lednička. Všechny pokoje mají také vlastní balkon s nádherným výhledem na okolí hotelu. Když jsme se ubytovali, možná by nebylo špatné dát si něco malého na zub. To můžete třeba na naší terase. Jedním z největších lákadel našeho hotelu je bezesporu bazén. A protože děti už jsou určitě nedočkavé, pojďme se na něj podívat. Je tady velká spousta vodních atrakcí, které samozřejmě potěší jak děcka, tak také dospěláky. Je jen a jen na vás, jestli budete trávit svůj čas ve vodě, anebo si budete užívat sluníčka na připravených lehátkách. Přepadla vás žízeň? Nebo máte snad chuť na něco dobrého? Zajděte si k našemu akvabaru. Když už je řeč o jídle, není náhodou čas na oběd? Ten je připraven v naší jídelně se 200 míst a 3 salonky z 10, 18 a 20 místy. Každý den si můžete vybrat hned z několika jídel, takže dobrou chuť. Pokud jste velkými milovníky přírody a nechce se vám bydlet v budově hotelu, máme pro vás řešení. Naše zařízení totiž disponuje i 4 samostatnými chatami, zasazenými přímo do lesů kolem hotelu. Mimochodem, okolí Orlické přehrady je široko daleko proslulým houbařským rájem. Ještě jste nikdy žádnou houbu nenašli? Tak u nás se to určitě změní. Takoví krasavci totiž rostou přímo v areálu hotelu. Ovšem, co budete v lese sbírat, to je jen a jen vaší věcí. Když jsme řekli, že do krásného okolí přehrady můžete vyrazit pěšky, zapomněli jsme na další možnosti. Pro romantiky je tu možnost výjížďky na koních. Ti na vás čekají hned 3 a samozřejmě nemusíte své sedací svalstvo namáhat jen na jejich hřbetu. Povozit vás můžeme i v bryčce. Máme pro vás ale také horská kola nebo se své steparníkem. Každý týden zakotví v přístavišti přímo pod hotelem. Naším zájmem je, aby vaše dovolená probíhala pokud možno podle vašich představ. A proto možností zábavy je skutečně dost. Zahrát si můžete nejen plážový volejbal, čeká na vás také krásné hřiště na minigolf. K dispozici je tenisový kurt, ping-pong, a to jak venku, tak uvnitř, ale i kuželky. Chodíte snad pravidelně do posilovny? Na dovolené u nás nemusíte svůj zvyk přerušovat. No a po takto náročném dni si můžete užít masáž nebo příjemné chvilky ve vyhřáté sauně. A je tu čas na večeři. Tu si můžete udělat sami u našeho ohniště, nebo vám naši skvělí kuchaři připraví na grilu i celé prasátko. Jídlo u nás je vždy zhotoveno jen z těch nejlepších surovin a profesionalita našich kuchařů zaručí, že vám bude vždy chutnat. Povečeřet můžete samozřejmě také v už zmiňované velké jídelně. Jaký jste měli den a co budete dělat zítra? To je to pravé téma ke skleničce něčeho dobrého. Tu vám nabídnou vždy dobře naladěné barmanky. Doufáme, že hotel Solenice vám bude vyhovovat a už teď se těšíme na vaši návštěvu.